Tak jsme tady opět zase se stavbou modelu DeLorean z filmu Návratu do budoucnosti v měřítku 1:8 se stavebnice De Agostini, díl 27. Takže co pak nám to tam připravili? Tak dnes se budeme montovat ventilátor chladiče, klaxony a držáky. A bude to jak? Rovnou na auto, rovnou na podvozek. Pěkně, takže jenom tohle se připraví a to bude na příště. Klaxony jdou rovnou na podvozek, ale opravdu je jako skutečně auto, jo? Že to má samostatně držáky na klakson, no to bude zajímavý. Pak jsou tady držáky na ten chladič, ventilátor chladiče, ale chladič tady ještě není, protože mezi tím se podíváme, když byla premiéra 3. července 1985 filmu Návratu do budoucnosti. Dokonce i Lady Diana byla ještě na premiéře. Filmový plakát, jeden z plakátů, jaký to měl být, nebo respektive v jiných jazycích, protože tohle je asi španělský. Švédský, ne španělský, švédský. No a Mr. Sandman není Loren, ale je to hit. Mr. Sandman byl hit z roku 55 a byl ve filmu ta písnička jenom díky tomu, že Lea Thompson, která hrála prakticky matku Martyho McFlye vlastně, tak si ji pořád broukala na place a broukal si tak dlouho, až si ji přivzal a broukal i Robert Zemeckis a nakonec vlastně, když Marty přijel do roku 55, tak tam hraje z obchodu. No a příštím díle dáme dohromady chladič, tak to by mohlo být rychlý dneska. Teďko teda, takže 27, máme někde nějaký pytlíček tady a jak vidíme, tak tady máme klaxony, ty jsou černý, držáky, dva držáky, jeden klakson, vrtule, tady nějaká malinký šroubky, ale tak, takže máme jeden klakson, jeden držák a držáky chladiče, to je všechno, držáky chladiče jsou kde? Tady jenom jeden, měl být levý, pravý, ne? A to je jeden, druhý. Tak tady není, jo a tady je držák, jo tohle jsou držáky chladiče, to je držák. Ono to je to takhle rozházený v tom pytlíčku. OK, tak jdeme na to. Budeme potřebovat i auto sebou. Auto a to, tak jo. Takže teďko si připravíme, potřebujeme klakson. Ten máme tady. Já už to vyndám, ono tady toho moc není. Tady jsou dva držáky. A chladič. Kovový, on i ten. Ne, klakson je z umělý hmoty. A tady máme NM šroubky dokonce. Metal, enkový metalový. Ty budou na ty držáky silnější. Do toho tady máme držák klaxonu. Vrtulky a držák klaxonu. Vrtule chladičem. Držák klaxonu malej. Ale to všechno černý. Je škoda, že to je černý. A podle mě ten klakson asi nebyl úplně černý. Ten mohl být třeba kovovej, nějaká barva kovová. HP šroubky, vidíte to. Nový druh šroubku a tady máme ještě držák vrtulí a šroubečky samozřejmě APčka, GPčka dokonce. Tak máme premiéru ve šroubkách. No a potřebujeme podvozek teda. A to je těžký už, teda. Jak je to všechno kovový. Takže já si udělám místo tady. Odletíme s modelem DMC, protože takhle jsem si ještě udělal malou radost. Lego dělá stavebnici 77-256, kde máte možnost si udělat různé verze. Tady to je zrovna lítací a ještě jsem sehnal z Allegra stisknou 3D tiskárny, takhle držáček, takže vlastně můžete mít ty figurky, které jsou ty stavebnice, tak jsou takhle na podstavci. Funguje to pěkně, drží to. A takhle to vypadá, že ten model lítá. Super. Tak to byla reklama Legu a teď jdeme dělat, to musím dát na stranu tohle, protože mi to repete. Jdeme dělat držáky, takže klakson máme, přilepíme to GP, šroubkem GP.
ten je zde, takže tam bude asi jenom jeden, když jsou dva v pytlíku. Malým šroubkem GPM ho dáme na klaxon. A ten je osazený, takže to znamená, že tady má taky osazení. Jo. Takže klaxon má osazení. Takhle. A tam dáme šroubek GPM. Malým šroubovákem nejlépe. Tak, takže malý držáček GPM. A takhle. A teda šroubeček drží GP. A to je krátkej totiž. Jasně. Velmi krátkej, aby nešel skrz klaxon. Tak, takhle máme. Klaxon má osazení a závit. To znamená, že dvě děrky vepředu malý tam jsou a jedna děrka velká je na klaxon. Ten má někde osazení tady a takhle je tam klaxon. To je takovýhle podrobnosti jsou tam. To je jako dokonalý, teda musím uznat. MN, šroubek jeden. To je MM, to nechceme. MN jsme tady měli minulé. A tohle EP, tak se na to odpadnu. Mám jich tady dost, tak dáme rovnou novej. Tak pojď. Šroubek MN. Malý šroubovák. A šroubujeme do metálu, takže táhneme tak s citem. Takže máme klaxon. Další krokem je si dělat držáky a chladič. Máme tu dva držáky. Kovový. A ty jsou takhle, takže jdou takhle a takhle. Opět mají osazení, oba dva. Takže pak mají trošku úhel zvětšený, protože aby tam bylo místo, aby se to vešlo pod kapotu. Chladič. Aby se chladič vešel pod kapotu, tak museli konstruktéři udělat takovou věc, že vlastně položili chladič trochu na ležato. A ono taky to díky tomu potom to chlazení nebylo úplně optimální. MN a nebo jo, MN, takže MN šroubujeme. To byl šroubek, šroubovák. Tak, drží všechno perfektně. Ještě jeden šroubek MN. Dáme druhý držák. Tady takhle, už se nám ty dírky zacelují vepředu. Takhle. A šroubovák větší by to chtěl. Ten jsme spat na zem tady. Tak. Pěkně. Tak, je to na kolech. Takže co teď? Teď jenom přidělat vrtulek držáku chladiče. Teda k držáku, ale máme je jak? Máme je takhle. Takže oni jsou vlastně dělaní tak, aby se ještě mohli točit trošku. Jo, perfektní. Takže tady máme dvě vrtule, do kterého dáme dva šroubky HP určitě, protože tady žádný jiný nejsou. HPčka mají podložku právě proto, aby se potom mohly ty ventilátory volně otáčet, takže jenom takhle chytím. Hop, hop, hop. Hlavně to nezničme. Tak. No, jako úplně volný to není, ale točit se dá, ale ono ve výsledku stejně nebudou vidět, protože budou pod kapotou, budou úplně jako schovaný.
Tady je strašně moc věcí, což je úplně perfektní a je to ve všech těch stavnicích do Agostinu, když jsem koukal na kolegy na YouTube, kteří skládají třeba oktávky a další auta, další modely z kolekce do Agostino, tak musím jako uznat, že teda jako tam se prostě řeší podrobnosti, které prakticky pak tom už nebudou vůbec vidět. Jo. Tam prostě se staví věci, jako vystají motor, že, který prostě bude schovaný celý. Tam se k němu nedostanete jako normálně, aby byl vidět. Jenom jako modelář prostě mám tu radost, že to dělám celý. OK, tak fajn. Takže dnešní rekapitulace. Přidělali jsme klaxon, držák s klaxonem, držáky na chladič a ventilátory a kryt ventilátorů. Toť díl 27. Jo, 27 a v díle 28 se bude montovat chladič. Takže se nezapomeňte dívat. A dáme to dohromady ještě.